Pojďte si se mnou udělat domácí bábovku. Budete potřebovat všechny suroviny, které vidíte. Nejprve si hodíme heru na 30 vteřin do mikrovlnky. Přidáme ji do mísy, cukr, žloutky a mícháme, dokud nám nevznikne pěna. Potom přidáme mouku, prášek do pečiva a vanilkový cukr a nastrouháme kůru z citrónu. Potom to všechno důkladně zamícháme. Bílky si nalijeme do vyšší nádoby a vyšleháme z nich sníh. Potom přidáme k těstu a zase to všechno důkladně zamícháme. Postupně do těsta přelejváme mlíko, aby nám vznikla tekutá konzistence. Hotové těsto si dáme stranou. Formu na bábovku nejdřív vymažeme máslem a potom vysypeme moukou. A do nádoby dáme těsto na bábovku. A dáme péct na 50 minut až hodinu na 180 stupňů. Hotovou bábovku si vyklopíme na talíř. Posypeme moučkovým cukrem a můžeme servírovat. A dobrou chuť!